Teď mě nech o samotě, potřebuji si něco promyslet. Někdy večer, až zavřu, si spolu můžeme dát skleničku. Zdravím tě, Tome. Ahoj, Vincenzo. Potřeboval bych nějakou bouchačku. OK. Díky, Vincenzo. Co potřebuješ? Tady to bude ono. Myslím, že jsem na místě.
Zavolejte ho a rychle! Jsem průbe! Jen si pojďte pro nadílku. Thank you.
mi, doktor. Nevím, o co se to snažíš, parchante. Sem se nedostaneš, magore, rozumíš? Thank you.
Co na mě čumíš? Nějaký problém? Myslím, že jsem na místě. Ještě nikdy se nezabil chlapka ve spodárech. Prosím, nech mě žít. Zatraceně.
Všechny zabije! Všichni chcípneme! Vyřiď ode mě panu Salierimu srdečný pozdravy. S lidma jako on je radost obchodovat. Jasně. Do hajzlu! A jsme tady, zastav, Tome. Tak jdem na to. Ahoj, Pauli. Nazdar, ty tlustej bastarde. Nevím jak ty, ale já si půjdu dát pořádního panáka. Do prdele! Kdo to je? Pauli, vypadá to, že máme další společnost. Oh!
OK, zvládli jsme to.